na krku a hlavě. Už nějakou dobu kráčíme lesem. Ještě nějakou dobu stoupáme do kopce, když před sebou uvidím vztyčený, mohutný kámen. Jsme u cíle naší cesty. Doktor Pavel Kroupa vysvětluje. Je to skutečně čistokrevný menhir, který se nám podařilo zde najít spolu s dalšími fragmenty úlomky megalitické stavby. Ta megalitická stavba byla usazena na strání nad námi, a to zhruba na té vrstevnici 450 metrů, což je asi o 30 metrů výš než jsme tehdy. Kámen, na který se právě dívám, má podlouhlý, štíhlý tvar. Je patrné, že jeho vrchní část byla původně špičatá. Nyní tedy chybí. Menhir tedy musel být ještě vyšší. Doktor Pavel Kroupa pokračuje ve svém vyprávění. Když se na něj podíváme, tak je to menhir teda parádní, vysoký zhruba 180 cm nad terénem. Jeho celková délka je kolem 2,5 metrů, čili ta část podzemí je zhruba těch 70-75 cm. A usadili jsme ho prostě na místo, kde přímo ležel a kde jsme ho byli schopni postavit díky kladkostroji. Jde o kámen z železitého pískovce. Ten pískovec obsahuje vysoké množství křemene. Megalitický kámen je typický právě tím, že obsahuje vysoké množství křemene. Dost lidí si možná nyní řekne, jaký to má vlastně smysl vtyčovat nějaké mnohatunové balvany. Vždyť v tomto případě šlo o kámen o hmotnosti okolo 4-5 tun. Odpověď můžeme najít mimo jiné v knize Pavla Kroupy Kameny krve a víry a nebo Záhady pravěkých svatyní. Ujedinělost této obsáhlé obrazové publikace, vydané pražským nakladatelstvím Karpana, spočívá především v tom, že se z ní můžeme populární a přitom naučnou formou dozvědět o podstatě toho, čemu lezdo říká, byť oficiální věda tento termín neuznává, megalitická kultura. V knize se mimo jiné píše. Megalitická kultura prehistorické Evropy je často opomíjenou a doposud ne zcela doceněnou součástí období neolitu. Odborná pracoviště věnují pozornost čitelnějším a z vědeckého hlediska průkaznějším symptomům pravěku. Kamenné objekty extrémních rozměrů a kamenné svatyně jsou odbornou veřejností chápány spíše jako kuriózní artefakty. A přece záhady doby kamenné, spojené s temnými kulty a prvními neucelenými náboženskými představami, si zasluhují náležitou pozornost. Jejich rozluštění se může stát klíčem pro pravdivé poznání duchovního vývoje člověka. Snaha o vyřešení sporných momentů prehistorie nemusí být vždy v souladu s názory současné vědy. Může být ale inspirací k dalšímu pokroku ve znalostech naší dávné minulosti. Proč ale ten poněkud dramatický název knihy Kameny krve a víry? Zajímám se. V této knize dávám do souvislosti jednak archeologické nálezy, čili výsledky seriózního archeologického bádání, a jednak předpoklady, které člověk přímo získává v těch jednotlivých lokalitách, a ta souvislost pak skutečně ukazuje vesměs na kultovní využívání megalitických objektů. Čili to kultovní využívání je spojeno i s obětováním jak zvířat, tak i lidí. Vzhledem k tomu, že se jedná o určitou záležitost duchovna, a to duchovna, které souvisí s prvními zemědělci, neolitickými zemědělci, kteří zakládali už stále stabilní sídla, budovali si své svatyně, byli závislí na přírodě, čili svým způsobem přírodě interpretována jimi byla jako božstva, všemocná božstva, čili jim přinášeli krvavé oběti a tudíž kameny krve. Doktor Pavel Kroupa pak ještě připomněl, že s megalitickými stavbami
souvisí například i náboženské a pohřební obřady, a proto tedy v názvu knihy také Kameny víry. Pavel Kroupa a spousta dalších jemu podobných lidí pátrá po těchto kamenných svědcích naší prehistorie, svědcích, kteří obrazně řečeno pamatují dobu i před víc než 5000 lety. Snaží se je, pokud možno zaznamenat, znovu vztyčovat, uchovat.